Čau. Čau. My vás vítáme u druhého dílu už z naší série, dá se říct, z projektu Máme se fajn. Ano. A dneska je to už druhý díl a dneska to bude různý sestřih našich běhání. Dneska je 5. Ano, srpna. Ano, dneska je 5. A jdeme běhat kolem řeky. 4 kilometry, takže 2 kolečka. Spolujou se vám, budeme možná ozývat, spíš neozývat jako některé jako ty záběry, kde dáte kameru a nenápadně proběhnete, ale my fakt budeme běhat. Takže jo, jdeme to zdržovat a čau. Užijte si to všechno. Okej, okay. Už jenom 500 metrů. Zase jsme změnili názor z 4 km 2. Možná chybí poslední do dvou. A Ondra už to potá. A few moments later. Hodinky ukazují, že už máme 2 kilometry. Máme 2 kilometry, jsou tamhle vdále na lavičce. Trošku, tamhle je Ondra. Jo, mám trošičku zpoždění. Ale na lavičce tam někdo sedí, takže... Takže máme konec tady, takže úspěšně dneska 2 kilometry. A uvidíme se asi za 4 dny, kdy půjdeme běhat nejspíš sakra velký schody. Okej. No. Máme tady pondělí. Ne, z neděle se šlo na pondělí. Protože včera... To bohužel... Včera to bohužel nešlo. A... Když to je čárky, my jdeme teda na schody, ale co nám nedošlo, že musíme ještě vidět takovýhle velký kopec. A v takovém vedru právě máte na... Kolik stupňů? Podívám se ti automaticky. Máme asi nějaký... 29. 29 stupňů! A my jdeme běhat schody. Já si myslím, že to půjdeme takovou rychlejší chůzi, spíš. No. Dobrá, díky. Ok, ten příšerný kopec. Fuj. Už jsme vyšli. A... už teďka jakože trochu nemůžeme a myslím, že se svěděla střeka neplamitem, protože tady bylo hodně komárů, už to říkám. No a ještě nás čeká tohle. Já nemůžu sedět s tím baťuhem. Chci lidi. No tohle nás všechno čeká, no. Já mám tři svítí, běž žlutej. Právě máte na zbrozovce, kolik to je přesně schodů, jo? Tolik schodů jdeme. OK, no už jsme si schody dopočítali, už to dávno víte, prostě není na rozevce. A znova je tam 207 schodů, my jsme takhle vše vyšli, vyběhli jsme konec, jste měli vědět, jak jsme radostí běželi, když jsme dopočítali schody. A jo, teď se dáme odpočítek a jdeme zase dolů. A co si budeme mít tu hezký výlet? Nechybej se. Jdeme teda schody dolů. Nejbych se nehybýt. Co řekni, když tě rodí komáři. Hotovo. A jsme do Landro. Co je pocity? Dolů se šlo líp. Jo. To určitě. No tak slovíčko. No tak se uvidíme u dalšího běhu. Čus. Ačko. Tys. Where is Ondra? That's a good question. Nic jiného jsem ani nečekala upřímně, ale budíš. Ahoj, hloubku. Co si myslíš o tom, že dneska jdeme běhat? Radši nic. Mě radši ignoruješ, co? OK, my jsme na místě činu. Dokud nebyšme trochu jinou trasu, protože vybíráme, běháme a jdeme vraždit. Trošku tady za náma. Tama, a vracíme se někde tam. A potom nabíháme na naši cestu. Yes.
je vůbec není 7 hodin a my jdeme na to. Běžíme dneska 3 kilometry dneska běžíme. Ok, my všechny na plánu, tady se nedá jít a tam... Takže my poběžíme tady doprava po cestě a tam se vrátíme k tomu mostu a poběžíme tam na naši trasu. A když tak budeme dělat takhle kolečka, no. Takže... Ok. Ok, máme uběhnuto 500 metrů. Uběhnuto, jak se to dá říct, Wondry. A teď běžíme tam. Ok, máme 1 kilometr. Ok, máme 1 kilometr 700 metrů. Ano. Takže vychází, že to obejdeme, budeme mít tak 2-3. Dneska běžíme. 3. A přibližně pak ta cesta jenom, no a pak se zajdeme zase do Kauflandsku, kde běháme po schodech. Já jsem běžet tu dma, a to neběžíme tu. Taky jsem tam chtěla běžet, no. Aha, 3 kilometry, za čas 38 minut, no neber tu. Fakt? Jo, po mě si takhle dotknu, neber tu. Okay. Takže jo, sejdeme u dalšího a to budou schody. No, máme zde... Nezdržuj, máme 15 minut. Pondělí 20. 4. A běžíme schody nahoru a běžíme dvakrát, běžíme nahoru, dolů, nahoru. A naší motivací je stihnout za 20 minut, protože 15. Pak zpátky dolů, za 15 minut, protože pak zpátky dolů nám jede bus. Což je o mnohem lehčí varianta, než zase schody běžet dolů a dolů a pak jít na Kofolu. A já, takže jdeme na to. Tentokrát to běžíme, tentokrát nepočítáme stoly, schody, prý stoly. Jdeme. Ok, právě jsme po třetí cesty učinili radikální rozhodnutí, že běžíme jenom nahoru, pak jdeme dolů busem, přejde asi za 5 minut a během týdne ještě půjdeme znova s tím, že se budeme psychicky připravovat pro toho, ale budeme chodit běhat během týdne ještě než půjdeme, což určitě budete mít záběry a pak to vyběhneme nahoru dolů. Nahoru a když se zadaří a nepojedeme dolů busem, tak i dolů zpátky. Jo, super. Což je naše menší challenge, mějte se fajn. Máme se fajn. A vy se taky mějte fajn. Fajn nazdarit. Po dalšího běhu. Čau. Čau. Dneska máme 30. Je 11. neděle. 34 je neděle. Ano, včera jsme jeli Fjordku, takže jsme trošku jako takový jako mrtví, nebo hlavně tady jakože pan, nejde do přeslepicí pásku, Ondra, pojď svatky. A my jsme se rozhodli, dneska jsme měli běhat sice 4 kilometry, ale Ondra řekl, že ne, bude to úplně jinak a poběžíme už dvakrát ty schody. Bez jakékoliv rozcvičky, jakékoliv běhání během týdne, byli jsme jenom na tom kole, co děláš. A to je tak všechno, takže... Jsi zavolání procvičení. My a taky, takže my půjdeme běhat, ještě si procvičíme nohy a pak jdeme běhat. Pošlím procviče. Už jsme dole a zase nahoru. Nahoře, protože jste mohli vidět. Tady jsme to za krásných ani na 30 minut, což je jako dobrý nalazstva. No právě. I s těma pauzama, kdy jsme tady měli třeba 3 minutovou pauzu nahoře předtím. A
Zvládli jsme to, ha. Teď jdeme už dolů, to už naše nebudeme. A u dalšího běhu se už asi neuvidíme, protože tady tímhle s tím teoreticky končí naše měsíční challenge na video. Jinak budeme samozřejmě chodit běhat sami, to budeme dávat třeba tak na Instagram, leda tak. Takže tam můžete sledovat, takže náš Instagram. Protože tohle je poslední záběr z běhu úplně, takže konec tohoto videa, kdy potom ještě vyjde Fidorka a nejmenovaný Vysoký kopec. Takže ano. Takže to je konec pro toto videa, takže nezapomeňte dát like. Tyjo, to je hustý konec videa. Začíná září, škola, já umřu. A tam je nějaká svatba, cí koksu. Takže nezapomeňte dát like. Odběr, jak jsem říkal, můžete jít na náš Instagram, kde tyto challenge můžete sledovat dál. Ještě můžete jít na náš Discord, že ano? A jděte se krásně. A kde máš brýle? Čau. Asi dolů.